Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za květen. Tentokrát tady mám docela nezvyklý oblíbence na mě, já tam fakt jen, jako fakt občas mívám něco z jídla, ale mám pocit, že teď je to jenom jídlo. Ne, ale je tady fakt hodně věcí z jídla, bych řekla, na mě. A jako první já jsem se zamilovala do téhle úžasné bábovky z Alberta. To je takováhle mramorová bábovka. A já si ji každý den beru do práce, vždycky si nakrájím do mističky a prostě jím a je strašně výborná, je úžasně sladká, není suchá, já nesnáším suchý bábovky, proto já nemám ráda bábovky. Proto mě překvapuje, že tahle mě chutná, protože je fakt excelentní, úplně úžasná, strašně dobrá, takže tu doporučuju. Dál, a teda vezmeme všechno jídlo. Minulý brand news byl prostě úžasný, ten z předchozího měsíce, a hned dvoje věci jsem si musela koupit znova, protože mě to strašně chutnalo. A jako první jsou tady tyhle ty chlebíčky, rohlíčky, připadají jako malý bagetky. Jsou strašně dobrý, mně přijdou takový lehce nasládlý ta chuť, ale zároveň nejsou vlastně sladký, ale jsou slaný. No prostě aspoň jsou taky zdravější, něco zdravějšího, co já jím, a jsou strašně dobrý, hodně křupavý a výborný a jich tam hodně, takže to docela dlouho vydrží, není to hned prostě zbláznutý, i ta cena je docela dobrá, takže do těch půjdu ještě i po třetí, po čtvrtý, uvidím, jak mi budou chutnat, ale fakt mi teďka chutne. Já jsem si z toho musela koupit tady tohleto Nescafe, já ráda piju kafe, tady tu tři v jednom, no a proto mě ty příchutě strašně překvapily a strašně potěšily. Tu vanilkovou příchuť byla dobrá, ale ne tak dobrá jako prostě ta karamelová, takže tady tohle je ten Warmy karamel a ten je strašně dobrý, fakt chutná po karamelu, takže ten úplně doporučím, strašně dobrý, sáčičky, bezvadný. Tu vanilkovou mě chutnala, ale neoslovila mě jako tohle. No, poslední z jídla, to jsem si koupila už asi XT balení a jsou tu tady tyhle ty rýžový chlebíčky polomáčený a strašně mě mrzí, že jich je tam potom jenom 4 a je to hned vyžraný, ale jsou fakt strašně dobrý a teďka v práci koukám furt žeru. No jo, moc věcí přibylo, moc jídla je potřeba, takže tyhle rýžový chlebíčky jsou úplně boží teďka. No a teď už teda ke kosmetice a jako první tady mám tenhle ten samoopalovák od Rioru, na který vám dám dolů odkaz na recenzi, dneska jsem napsala, jsou tam i fotky, všecko, názory, takže si přečtěte, když tak, pokud vás zajímá něco tady o tom samoopalováku, je úžasný, fakt jsem se teďka oblíbila a je to přesně, splňuje moje kritéria, které já prostě chci a sedí mi, fakt jsem s tím spokojená. Pak tu mám tady ten fixační spray na make-up od Avonu, to balení je taky moc hezky, takový vypadá tak jako profesionálně, stačí nastříkat přes celý make-up a měl by vám údajně vydržet díl prostě a mám pocit, že fakt vydrží, protože vždycky večer už mám takovou třeba rozpatlenou tvářinku, nebo už skoro ani nemám, ale mám pocit, že s tím sprayem mi fakt díl vydrží a je pořád na svém místě mi přijde, že se tak nerozmazává. Je to fakt to zafixuje, takže uvidím, dám tomu ještě větší čas, abych poznala, jestli je fakt dobrý, ale používám ho už asi víc jak týden a zatím super. Pak tu mám tady tu černou gelovou tušku od Avonu, je taková fakt černá, stačí fakt jenom maličko, teď jsem jenom tak zavadila, je fakt úžasně černá. Já ho používala teďka místo linky na vrchní líčko, jenom jak jste viděli teďka to poslední léčení, tak takhle jsem se líčila fakt celý měsíc, takže jsem ho používala fakt
jako pořád. Takže to bylo super, hezky se rozmazává a zároveň i dobře drží. Předposlední věc je tady tahleta paletka od Makeup Revolution, kterou jsem se taky líčila asi tak skoro celý měsíc. No, jo. Skoro celý měsíc, půlku měsíce, pak jsem přesadila zase na jiné paletky, pak jsem to střídala, tuhle jsem používala značnou většinu měsíce. Je to tady ta matná, taky se můžete podívat na blog, na fotky nebo na video o tady téhleté paletce. Má fakt krásný matný odstíny, dobře se s ní líčí. Otevře se. Sezame. Ano, to zabralo. Má fakt krásný matný odstíny. Doporučuji. No a poslední věc je teda voňavka. A je to tady tahleta od Beckham Signature. Je to tady tahleta, ta dražší verze, ta takhle skloněná fialová. Mně se strašně líbí ten flakonek. Vypadá tak jako luxusně, fakt moc pěkný a ta vůně je taková silně taková kořeněná, hodně silná, takže ne každému by mohla sednout, ale mně přijde na léto prostě božská, na zimu ne, to už mi přijde zase moc tvrdá, ale na jaro, léto mně přijde suprová, takže to je dva. A měla jsem i tu levnější variantu a voní to stejně, takže jo, tohle je jenom prostě, je to hezčí a možná díl to prostě vydrží o něco. No a tohle teda byli všichni oblíbenci za měsíc květen. Tentokrát to bylo hlavně ožraní. Tenhle měsíc jsem pak jenom žrala v práci, nevím, moc jsem toho sežrala. Ale zatím nějak nekynu, takže dobrý. No a tohle už je teda celý video, doufám, že se vám líbilo a já se vám těším zase u dalšího, mějte se krásně a nezapomeňte mi napsat do komentářů, co byly oblíbenci v tomhle měsíci pro vás a ahoj!